Je to rebel! Aha, aha, ty mi chceš uletět. Aha, aha, pro tebe nejsem si... Dáfí fofolu. Fofola. Teda taky slovo povedal, vypovedal. Proč ti vlas je tchavý, že on nemá teda žádný kabel. Děkujem za to všetko, za spoluspráci. Čo, tu kabel? Tu kabel? Představuji vám velkou úžasnou lepého krále Jelimána, všech leburů samozvaného pána a tak dál, hurá Lemr. Ty dávno pochopil, že já udávám štýl. Už je ti teplo, děvče? Je ti teplo, krasavice? To si zajezdíme, co? Já když na to přijde, ty skáču. Skáču dobře, skáču rád. A to můžeš. Hodím vás aspoň do vesnice. Ne, chraň Bůh, mám to pár kroků. Ale jasně, pojďte, ne, pojďte, sem si vlezte. Mami, a co je to, coura? Já! Hajzler! Na večer usila, já to prvně zkusila, jamtradá, jamtradá, mám to za sebou. Kdybyste měl nějaký nadýmací problémy, tak použijte čaj z feniklu. Doporučuji. Kožíšek je jako nový! Nově, parto. Je to kolíbka našich předků. Máme to v krvi. Já to cítím! Ne, ne, je to něco víc. Je to jako... déjà vu, jako bych to už někdy byl. Haló, haló! Tady, tady. Tomé! Nedělej! Co? To stavíš blbě! Nero! U nás se vždycky na hod boží podává vepřová na smetaně s bramborovým knedlíčkem. Viď, Vilmo? Tak si teďka už zapálím pod pánví, nebo co máte doma, rendlík.